Miloslav Švandrlík: Poslední plavba. Most stržený před dvěma lety povodněmi byl konečně obnoven. Provizorium mohlo skončit a starý přívoz už nebyl zapotřebí, ačkoliv ho svým způsobem byla škoda. Starý převozník Mlejnek sloužil poslední den a cítil se jako odkopnutý pes. Už byl definitivně k ničemu. Nikdo ho nepotřeboval a nová velká povodeň byla v nedohlednu. Lidé budou chodit po mostě a na starý přívoz si už ani nevzpomenou. Od lidí se v děku nedočkáš, mumlal si pro sebe mlejnek. A mne už všichni odepsali. Jako bych vůbec nebyl. Přitom mě všichni potřebovali a já jsem je převážel na druhý břeh, kdy si vzpomněli. Časně ráno i pozdě večer, Hodiny jsem nepočítal a vyneslo mi to sotva na pár piv. Ale mě o to ani nešlo. A hlavně, že jsem si s lidmi poklábosil a dozvěděl se, co všechno se stalo v okolních vesnicích. Byl jsem stále v obraze a nic jiného jsem nepožadoval. Teď seděl mlejnek na lavičce u přívozu a smutně hleděl na pramičku pohupující se na vlnách. Už si do ní zřejmě nesedne. Dosloužila stejně jako starý převozník. Mlejnek cítil, že je na čase vrátit se domů, kde na něj čekal hrnec bramboračky, ale stále otálel. Nechtěl se mu starý přívoz opustit a tak smutně čučel do houstnoucí tmy. Žádná naděje na změnu nebyla. Už chtěl s odevzdaným vzdechem odejít, když zaslechl kroky. Nikdo se blížil k přívozu. A to bylo dost divné, že by si chtěl popovídat se starým převozníkem. Mlejnek nemusel čekat dlouho. Za chvíli před ním stanul dlouhovlasý muž ve středních letech, který rozhodně po diskuzi netoužil. Jen ukázal na loďku a zeptal se, jestli má naději, že bude převezen. V té tmě se to zdálo dost riskantní. Jindy by mlejnek váhal, ale nyní, když už končil, dostal chuť se ještě projet. Řeku zná dokonale a sotva ho na ní může něco překvapit. Nastupte si, pane, řekl. Máte veliké štěstí, že jste mě tady ještě zastihl. Ale zúčastníte se poslední jízdy na tomto úseku. Pak už nebude nic. Vůbec nic. Tuhle boudu asi zbourají a pramičku dám vnukům. Pokud ji ovšem budou chtít, mládež je dneska moc vybíravá. Chlapík to nekomentoval a naskočil do loďky, kde se hned usadil. Mlejnek se chopil vesel a odrazil plavidlo od břehu. Dlouhovlasý muž seděl přímo proti němu. A Mlejnek se snažil rozeznat rysy jeho obličeje. Nebylo to snadné, ale převozník měl oči jako ostříž. Na Navzdory sedmdesátce ještě nepotřeboval brýle. Poslyšte, vydechl náhle. Neznáme se od někud? Vaše tvář je mi nějak povědomá a já se nerad pletu. Chlapík se záhadně usmál, ale neodpovídal. Šplouchání vody ho zajímalo víc než převozníkovi řeči. Starý muž se ale nevzdával. Už to mám, vyhrkl náhle. Vy jste podobný básníku Rabajovi. No ovšem, jako byste mu vypadl z oka. Ten umělec byl trochu poděs, ale tuhle řeku měl rád. Psal o ní básničky a dokonce se v ní utopil. To už je nejmín dvanáct let. A víte, co je zvláštní? Toho rabaje nikdy neobjevili. Ani potápěči ze svazarmu nic nesvedli. Kdo ví, kam až doplaval? Ani k tomu se chlapík nevyjádřil. Za to napětě sledoval cestu loďky, která se blížila ke středu řeky. Moc toho nenamluvíte, zafunil nespokojeně převozník. I když nejste zdejší, tohle by vás zajímat mohlo. Prozatím se divil každý, komu jsem o tom povídal. Učitel Lubina, který píše do okresních novin, dokonce řekl, že řeka spolkla svého básníka. To zní docela hezky, nemyslíte? Ale ano, souhlasil zákazník. Teď mi řekněte, kolik jsem vám dlužen. Nač ten spěch, podívil se Mlejnek. Úplně stačí, když se se mnou vyrovnáte na protějším břehu. A když mi nic nedáte, taky se z toho nezblázním. Je to poslední plavba a tak vám těch pár korun klidně odpustím. Jste velkorysí, pochválil ho chlapík. Ale na protější břeh s vámi nepojedu. Jsem totiž doma. Mlejnek překvapeně otevřel ústa a vyděšeně vytřeštil oči, když se pasažér nečekaně postavil a loďka se zakymácela. Co to děláte, člověče? vyjekl stařec. Tenhle dopravní prostředek je povážlivě vratkej. Neznámého to ale nezastavilo. Naposledy Mlejnkovi pokynul, a pak skočil do řeky. Okamžitě zmizel pod hladinou. Pane, zasténal převozník, co to provádíte? Tohle může dopadnout hodně špatně. Měl pravdu. Muž se už nevynořil a mlejnek bezradně pustil vesla. Nemohl popadnout dech, jen vyděšeně třeštil oči. To byl určitě ten básník, zašeptal poté. Nebo spíš jeho duch. Už jsem o takových případech slyšel od vorařů. Duchové utopenců bloudí nad vodami a není jim pomoci. A já jsem to viděl na vlastní oči. Až tohle budu zítra lidem vykládat, tak mi to snad ani neuvěří. Jenomže nikomu nic nevykládal. Nemohl. Druhý den našli lidé loďku zaklesnutou o pilíř nového mostu. Starý převozník už nedýchal. Lidé si to vysvětlili po svém.